Galerie moderního umění v Roudnici nad Labem si vás dovoluje pozvat na sté výročí úmrtí spisovatele Jaroslava Vrchlického s názvem Za trochu lásky. Jedná se o literárně hudební pořad, kde zarecituje verš Jaroslav Brendl a zpívat bude Fojtu v komorní soubor. Program proběhne 9. října 2012 od 17 hodin. Vstupné je 30 korun.